natáčíš. Pozor, paní. A je to. Já jsem nahoru. Já nemám podcast. Už neprovíte do oka, jo? Nenatáčej mě. Teď vám to natáčej, no komentář. Jdeme spínka. Hej, máš tady dítě, musíte nakojit. Sestři, pojďme vytáhnout tu neku z títí. Musíte ne. Já to pachám. Takže mám dát do děcáku, jo. No, třeba ho Tak do jo. potrání se kde jednou. Aj, tak vyslítám. Já se nechci opachám, protože to No, to dítě už stojí, jo. Ona je po kontrole, víš, ona taky když stojí. Naše ošetřovatelství. Na opravdu si tak chcem tak. Pomoc! Já to chci dolů. Ale to nechci. Já si tady to dolů dám. Dej to za Ty budeš zlobit. Ty budeš spát. Ty budeš jako tam. Ne. Ty se až jak pojď spát, ti říkám. To nebudu. To se nešlopě. Spíš. Já jsem říkal, že spím. Blbá. Ty nejenom spíš, ty jdeš dělbelný spíča. Holky, nemluv také prostě, bude to na Facebooku. Tak ti taky zabiju ty debilní píčo, ale ti to tam dáš. Já nevím, jak si to dává. Ale ti tam dá. Já to chci dát. Dejte si to. Ona mi tady nabírá Dejte si to dám mezi nohy. Dej mi to dolů. Ne, nech si to. Nechajte na to. Tak spadnete. Bude hrozně těžká. Ne, dejte si to mezi nohy. Oh! To je blbá. Dej to dolů. Dobrý. Musíte mi něco řekl, doktor. Ty vole, mě zaběhla víčka, ty vole. Vole. Ty vole, ty jsi říkat pyžamo už mám. Juj. Zdroj pytlík. Čí to je telefon? Majky. A ne, že mě označíte na to videu. Ne, asi. Tak já si nemám A co jinýho? Já jo, Káku Skadlecová. Já ji tam označím. A ty víš, to budu venky. A já tě budu furt označovat a furt tě budu označovat. To teda půjde, víš co, tam dá. Ty taky. Ty jsi to posrala, ne? Majky, natáčej to, ona to po mně hází. Ty pojď spát, ty říkám. Ty vole, Božka. Už přes 3 minuty tady natáčím, víš? Říkám, to dám na Facebook. Berou se. A čo v pyžamu? Hej, tak to ukážu Radkovi tohleto. Ale jako má dost velký náskok, jako jo. Jo, bude průse, beží průse. A já nedám. Takový dápich tam. Já se šupám, co je moje postel? Co mám dělat? Já jsem pacient. Tak si pak příště s sama, ale. Máš jí bude.
kam jedem? Ta Anča. Ty vole, udělal dobrý večer a má tam ta ruka, ne? Ale to je sexuální obtěžování ruky, jo. Ty jsi měl... Jo, to nechám, veď tak. Ty nemáš takový obraz. Daj na to, tak vám to upadá na nohu. Řekni mi to do očí. Ančo, ty nějaký jezdí čele. Tam to má odčuštěný rádio. Hej, a jak to, že spadlo tohle? Pomoc! Hej, víš, ty nějaké poznačky. Hej, ten foťák je úplně zpomalený. Tady máš, já mám to pes. Tady tam stýpro, kdy rakovina ho já povolit. Co říkáš, že moje babička nový pískelníky? Blbá. Jsi hladová. Konec, jo. Pojď mi to říct do očí. Já vás nechám předat do týdně. Ty vole. No. Běž. Upravit.